jsem děťátko, mami děťátko. Když jsem se já narodil, byl jsem její první syn, její první syn. Já jsem druhé kůzátko, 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 do hněda jsem mláďátko, mami mláďátko. Když jsem se já narodil, byl jsem její druhý syn, její druhý syn. Já jsem třetí kůzlátko, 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 nejmladší jsem děvčátko, černé děvčátko. Máma mě má nejradši, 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 protože jsem nejmladší, že jsem nejmladší. Holčička, holčička, ufňukaná kozička, jenom kozička. Radši máma syny má, syny má, syny má, kluci maj za ušima, maj za ušima. Že mají za ušima. Ano, ano, kluci mají za ušima. Jo, máme za ušima. No, to bych se na to podívala. Jouajs, jouajs, jouajs! Ty patvůrko, ty jsi mě hryzla do uška. Ty jeden. Vždyť nic za ušima nemáš. No, ale to proto, že to za ušima mám já totiž. Ale, tak schválně, ukaž. Ušima taky nemáš. No ale není tam nic, protože za ušima nám uteklo. Tam... Jo, uteklo nám. Ale, a kam pak? No tam za tebou, sestřičko, jen se podívej. Jako někde tady, jo. A já! To budete čubrnět. No, to teda asi pak bude. Maminka! Maminka je doma! Maminka je doma! Och, děti moje! Už se zase hádáte. A hašte říte. Nezbedná jste kůzlátka. Maminko, maminko! Ale oni mě tahali za ocas. Ona nás předtím kousala do uše. Jo, a co žaluješ ty jedna? Jo, žaluje, žalovníček, žaluje. Pojď na ten zimaruje. No ale, mami, oni říkali, že jsem jenom hloupá holčička a že kluci mají za ušima. A maminko, taky říkali, že máš radši než mě. Ach, děti moje, mám vás ráda všechny stejně. Když se ale hádáte a škádlíte, tak mi radost neděláte. Pro samé lotroviny jste zapomněli zavřít vrátka. No jo, to jsme zapomněli. Nezlob se na maminko. Nezlob se na nás. Kůzlátka, děťátka, moje malá, říkala jsem vám přeci, že tu obchází ten vlk. Zavírejte vrátka a dovnitř nikoho nepouštějte. Ne. Pojďte ke mně, děti moje, ať se stanou nebo.
všechny láska ráda mám, semínka vám, míčko dám, každá máma chrání děti, i když jich má jako smetí, zavřete se za vrátka, bezpečí své kůzovka, smíchá dnes je krásný den, a já na pastvu, abych pro vás měla hodně čerstvého mlíčka. Je, nejdeš do mlíčka, tak si na něm pošušňáme. A tak mi slibte, že tu budete potichu, aby vás fakt neslyšel. Slibujeme, maminko, slibujeme. A vrátka zavřete. Dovnitř nikoho nepouštějte. My, dobře, maminko. Ano, zavřeme vrátka a budeme potichu. Přesně tak. My. Tak, a já ta vrátka zavřu. Ne, to teda ne. Ty jsi na to ještě malá. Já je zavřu. Ale ty se zavíral minule. Teď je řada na mě. Ne, já to budu. Já. Abyste se nehádali, vrátka zavřu já, poněvadž jsem nejstarší. Ne. No to vždycky. A je to. Vrátka jsou zavřená. A teď si můžeme hrát. Ne, babu ne, při té vždycky vejskáme. Ne. Jo, to máš pravdu. Ne. Maminka říkala potichou hru mám. Tak, si budeme hrát na schovku, ta je potichu. Ne. No, to teda není potichu. Ne. Protože se u toho vždycky hýhňáš. Už to mám. Zahrajeme si tichou paštu. To je senzační nápad, bráško. Tak já začnu. Stehínko. Kalínka. Velínka. Velínka tady je. Nastražím svá ušiska, že jsem drobec, to se ví, z pohádek mě znáš. Mám zubiska broušený, hrůzu ze mě máš. Dupy, dup, já jsem vlk, co by něco slunil. Co to slyší? My? Co to je? Někdo si tam hudruje a nedá si pokoje, že by malá kuzlátka zatukám jim na vrátka a jak mě pustí za dveře, bude dobrá večeře. Boh, boh, boh. Kluci, kluci, někdo buší na dveře. Mě. Kdo pak to asi může být? Tak se zeptáme. Mě. Kdo je tam? Mě. Kuzlátka, kuzlátka, otevřete svoje vrátka. No, vaše maminka přišla, mlíčko vám přinesla. Pani, maminka se vrátila, to je ale hříkost. Otevřeme mamince. Jo, otevřeme vrátka. Onem děťátka, otevřete svoje vrátka. Kluci, kluci, počkejte.
Vždyť naše maminka má přeci mnohem tenčí hlásek. Co pak to neslyšíte? Tohle není naše maminka. To je ten vlk. Ne. No jo, máš pravdu, to je ten vlk. Je to on. Ne. Ty jsi na to přišla, sestřičko. Ne. Tak kůzlátka, otevřete. Ne, kde pak? Ne, neotevřeme. Neotevřeme. Poznali jsme tě, vlku. Jo, naše maminka má totiž mnohem tenčí hlásek. Ne. Ty jdi pryč. Ne. A nikdy se nevracem. Poznala mě kuzlátka, nepustila za vrátka. Jak udělat tenčí hlásek? Mít ho jako koní pásek a zpívat jako houbek. To ví kovář Jakoubek. Houbek!